Libore, nakonec vítězství za 2 body. Jste s tím spokojeni, nebo cítíte, že by to mohlo být, nebo že to je málo vzhledem k tomu, jak se to utkání vyvíjelo? Tak my jsme rádi za každé vítězství a bohužel ten jeden bod nám utekl, ale myslím si, že když jsme pak prohrávali o 2 góly, tak jsme to dobře stáhli a nakonec ty 2 body určitě bereme a je Zlín hrál dobře, je to houževnatý soupeř a my jsme měli hodně střel, ale bohužel jsme nevyužívali, takže říkám, každá výhra je dobrá, dá to dobrý sebevědomí a jestli za 2 nebo za 3, tak to už je jedno. Zmínil jste ty střely, měli jste jich přes 50, myslíte, že ta efektivita byla tou patou bolestivou, která vás otrhla od těch 3 bodů? Jo, tak to je dlouhodobě. My hrajeme výborné utkání v Brně, kde máme zase hodně šancí a nedáme to, takže je to škoda, myslím si, že hrajeme dobře a vždycky nás akorát trápí ta koncovka a vždycky máme takový nějaký výpadek v tom zápase, kdy třeba dostaneme tak na začátku 2 nešťastný góly, pak ke konci prostě otočení, jo, takže musíme se na to dávat pozor a určitě na té koncovce zapracovat. Jak jste říkal, opět jste to utkání v závěru dorovnali, pak otočili v prodloužení. Je to něco, co předtím blíží se playoff vás může podpořit, nebo je to něco, co z vás udělá silnější mužstvo? Určitě, já si myslím, že už jsme ukázali hodněkrát tenhle rok, že dokážeme otáčet už rozhodnutý zápasy, ať už to bylo ze Spartou, že jo, kdy to bylo 4-0 a otočili jsme to na 5-4, takže určitě to ukáže sílu toho mužstva a já jsem rád, že jsme to takhle otočili, protože určitě teďka už je pár kol do konce a do toho playoff nám to dodá nějakého toho sebevědomí. Na druhou stranu, opět vám trošku utekl ten začátek utkání. Souhlasíte, že to je bolestivý místo ještě? Jo, tak určitě to není to nikdy příjemný, když ze začátku rovnou už dotahujete a musíme se na to dávat pozor, protože v playoff to bude úplně jiný a takhle, když by nám někdo utekl, tak to pak zavře a bude to hrozně těžký, takže na to si musíme dát pozor a vyvarovat se toho. Vy jste přispěl k tomu vítězství dost kuriozním gólem, myslím ten první teď, jak se to seběhlo tam? No tak prostě jsem to tam pustil na bránu a pro mě štěstí, že se to odrazilo od golmana do jejich hráče a do brány, ale prostě takový góly padají, kluci to tam suprově sehráli a pro mě štěstí, že to tam padlo a už bylo na čase, no. Vy jste skoroval, jak jste říkal, po 33 zápasech. Není to sice vaše hlavní práce, ale cítíte to na sobě? Tak trošku jo, hlavně mě mrzelo, že tam ty šance byly, ať už v Brně, kde jsem mohl dvakrát nebo třikrát dát góla a určitě to trošku v té hlavě bylo, ale říkám, teďka před tím playoff tady tyhle osobní věci jdou úplně bokem, protože za 2 týdny teprve začíná ta sranda, no. Vy jste z Brna, jsou pro vás ty souboje proti zimu trošku peprnější, že chcete třeba, řeknu, víc se řezat? Jo, určitě, já od malička, že o Brňách, takže když porazíme Zlín, tak o to líp. A zrovna vám se proti Beranům daří, skoroval jste minule vlastně taky těsně před koncem, teď znovu, je to váš oblíbený soupeř? Tak to bych neřekl, zatím jsou tady krátce, takže takhle by si to ještě neříkal, ale říkali jsme si, že porazit někoho 4x je hrozně těžký a ať Zlín má šance, už nemá šanci na playoff, tak hráli výborně a jsou to hrozně nepříjemný soupeř každý rok. To předkolo se blíží, slibuje to ještě spoustu zajímavých zápasů před koncem základní části. Koho byste si vy osobně přál? Mě to je upřímně jedno, prostě tak jak jsem říkal, za 2 týdny začíná to, na co tady dřeme celý rok, ta pro mě sranda, protože na to se podle mě těší každý, je to vypjatý, vyhecovaný a ať už to bude kdokoliv, jestli Brno nebo kdokoliv, tak je to jedno. My prostě, jestli chceme myslet nahoru, tak musíme porazit každýho. Vy určitě nevstoupíte do toho předkola jako favorité, ale jaká panuje nálada v kabině, to třeba pro vás výhoda, že vás můžou třeba i podcenit, bych řekl. Já si myslím, že určitě, ať už to bylo na začátku sezóny, nikdo nečekal, že budeme čtvrtí, a i když pak byl nějaký útlum, ale my jsme si v průběhu sezóny ukázali, že s těma top týmama můžeme hrát a určitě nějaká ta role jakoby outsidera bude určitě příjemnější, ale zase na druhou stranu, jak říkám, playoff je úplně jiná soutěž a tam prostě rozhodují maličkosti a je ve výsledku jedno, jestli jste Sparta nebo kdokoliv jiný. A jestli se nepletu, tak vy už jste nad hlavu v kariéře zvedl Masarykův pohár.
Je to pro vás motivace o to větší, že víte, jaký to je pocit? Určitě bych to hrozně jednou v životě chtěl zažít znovu, ale už jako součástí toho týmu byl jsem tam, že jo, jako mladý, vlastně já nevím, nějakých jsem zápasů v playoff, 15 v lize, takže určitě to byla spíš taková motivace do budoucna, že prostě dojít úplně k tomu nejvyššímu cíli je hrozně krásný pocit a podle mě to chce každý kluk to dotáhnout až do konce, no.